Protože v zasažených obcích tornádem mají lidé hodně starostí, rozhodli se dobrovolníci uspořádat v Moravském Žižkově odpoledne pro děti. I když to možná nevypadá, děti vnímají některé události víc než dospělí. Proto pro ně byl nachystán krásný program plný soutěží a her, aby aspoň na chvilku mysleli na něco hezkého. Dobrovolníci tady pro děti připravili různé soutěže, skákací hrát a my s naší jednotkou dobrovolných hasičů jsme pro ně připravili takové zpestření ve formě pěny, aby se nám tady děti pořádně namydlili a pak jsme je opláchli. Bylo náročné tohle akce uspořádat? Pro nás je to výzva, my rádi děláme takové věci, aby z toho měli ty děti radost. Toto pořádáme jako my nejsme ani nijak organizovaní, nejsme spolek, nejsme žádná politická strana, prostě jsme jenom parta přátel a dobrovolníků, která se sešla nejen na tuto akci. Máme spoustu sponzorů, takže nám dali pro děti školní tašky, děti už dostali dárečky, další teprve přijdou, jsou tady soutěže o poukázky na nákup zboží v různých obchodech, občerstvení, máme taky sponzory vlastně na občerstvení, zmrzlinu, prostě já si myslím, že vyžití, jak vidíte, hasiči, tady mají pěnu, takže úžasné. A počasí nám vyšlo, takže krásný den. A jak dlouho vám trvala tady tohle akce zorganizovat? Když to řeknu, od první chvíle, od druhého dne po tornádu jsme ten nápad dostali. Nebyl to teda můj nápad, ale já jsem se toho ujala s pár lidma, mě hodně blízkýma. Vlastně celý ten měsíc, nebo jak je to dlouho, měsíc a nějaký týden, tak to organizujeme, zháníme sponzory, sehnali jsme místo, sehnali jsme někoho, kdo nám poskytne občerstvení a samozřejmě musí někdo kolem dětí chodit, takže u každé soutěže, aby někdo byl z dospělých. Takže času hodně to strávil. Jak už řekla paní Vrtelová, pro děti bylo připraveno spousta soutěží, ale jaká byla ta nejlepší, na to jsme se zeptali dětí. Já jsem teď přišla poprvé, ještě jsem tady toto, jako už jsem byla na kolotočích a to, ale tady jsem si nepamatuju, že by to tady bylo. Už jsem tady chodila hodněkrát a mám se tu dobře a už jsem dostala dvě razítka. Řeknete mi, odkud jste sem přijeli? Já z Moravské. Já A co se vám tady líbí nejvíc za soutěž? Mně asi skákání s pytlem. Mně asi taky skákání s pytlem. Jak se ti tady dneska líbí? Dneska je to tady dobrý. Co se ti tady líbí nejvíc? Asi ty masky tam, jak jsou. Tak se vám tady líbí? Jo, tady je moc hezky. Hezky to udělali pro děti, že si vyžijí, takže mají konečně nějakou zábavu, když nejsou školky, školy a tak podobně. A odkud jste? Prušánky. Já si myslím, že se nám líbí tady všem. Je to tady úžasné. A jsme tady s vnoučkama. A odkud jste? Z Mikulčic. No my jsme teďka přijeli a jsme z Moravské Nové Vsi. Takže my jsme teďka tady 10 minut, takže... Dřív jsme to nestihli, ale jako ten se líbí, protože malahou jsem ztratila, musím ho najít. Viděli jsme, že jste dostala kytičku, řekněte nám, co byla. A tak to byla, to si myslím, že si nezasloužím, protože to není jenom moje zásluha. Dostala jsem to za zorganizování této akce, ale opravdu v tom nejsem sama. Bez těch mých blízkých bych to absolutně nezvládla. Jak jste mohli slyšet, rodiče i děti byli spokojení a odcházeli s unavenými dětmi domů. Velké díky patří dobrovolníkům, kteří se ujali akci zorganizovat, a taky sponzorům, bez kterých by se to nepovedlo uskutečnit.